Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané P, prázdný čtverec, a jdeme do druhého cvičení. Když se dívám na zadání, to bychom měli přečíst společně, ano? Tak jdeme na to. Říkej A. Vybarvy. Hmm, a teďka co? Jo obrázky, jejíž slova, jejíž názvy začínají na P modře, tam, kde ten název začíná na L, tak zeleně, a kde se to jmenuje a začíná to na S, tak žlutě. Jo? Tak ukázka. Co je tohleto? Řekněte mi, no, jo. Peří, pírko, pírko, p, vymalujeme Modře. Modré pírko. Rozumíte? Takže si jenom řekneme, co tady máme za obrázky. Letadlo, sluníčko, slunce, ah, tuškané, hele, pls, pastelka, list, sušenka. Výborně. Tak nyní prosím přerušte video, vybarvěte, říkejte si názvy těch obrázků. A potom se vraťte a porovnáme si řešení. Ano? Fajn, děkuji. Tak já to ještě dodělám. Letadlo l zeleně. Zelené letadlo. Slunce nebo sluníčko s žlutě. Budeš by bylo ještě jinou barvou. Tak tady je. Pastelka, p, modře. Je, to je modrá pastelka. List, l, zelený list. A sušenka, s, žlutě. Tak teď jsem to vyřešil. Ještě i já si to porovnám tady s tím řešením. Ještě to takhle zmenším. Tak dám to na to. Modrá, zelená, žlutá, modrá, zelená, žlutá. Mám to dobře. A co vy? Vy také tak? Dobře. Chválím. Velká gratulace.